Azijská. Asi Instagram. Chodím do práce. Sushi. No, záleží asi v jaký situaci nějak. Asi bych si to spíš našetřila. Asi taekwondo. Pascal Mayer. Asi Game of Thrones. Veterinářem. To já ale nevím. Nemáš žádný strach? Jako takovejhle velký, že jako bych to o tom mohla mluvit, tak asi jako ne. Jsem asi spokojená asi s nikým. Jako osobně nemám nejmenší tušení, ale viděla jsem hrát Laru Heiny, což pro mě bylo takový docela jako vzrušo. Neviditelnost.